tato hala Sokola Nové Veselí bude hostit 20. a 21. dubna 2017 republikové finále vházené o pohár ministryně školství. V sobotu jsem v dresu z pražské Dukly v zápasu extraligy přijel odchovanec novoveselské házené a především patron sportovní ligy základních škol v házené David Šustek. Davide, co to pro vás znamená tento dnešní návrat? Tak rád jsem se sem vrátil vlastně do Veselí. Vzpomínám na to, jak jsem tady vlastně začínal všechno. A těším se na dnešní zápas a doufám, že skončí pro mě vítězně.